Ahoj, všechny vás vítám u mého vlogu, nevšedního vlogu, protože já jsem dnes dostala tady ten balíček poštou. Dostala jsem ho od paní, která se jmenuje Evelyn a má svůj kanál na YouTube, kde natáčí nejen vlogy o vaření, o cestování, ale i o nemoci, která je celkem vážná a spousta lidí nebo žen, víceméně žen, se s touto nemocí potýká. Takže já Evelince moc děkuju za balíček, který mi poslala. Udělalo mi to velikou radost. Sice ještě nevím, co v tom balíčku všechno je, ale první, co mě zaujalo, když jsem balíček otevřela, tak byl tenhle kominček. Kominček pro štěstí. A z každé strany je napsáno vlastně vzkaz od Evelinky. Štěstí v trošku jiné podobě. Takže tady ten kominček je pro štěstí a je moc hezký. Takže děkuji za kominíčka Evelince a jen než začnu vyndávat další věci z balíčku, tak chci ještě říct, že by stálo za to, pokud mě sledujete, se podívat i na kanál. Stačí si na YouTube zadat Evelyn, kde vám vlastně naskočí její kanál a můžete se ho zhlédnout. Má tam spoustu zajímavých věcí a není to jen o vaření, je to spoustu opravdu jiných věcí, který každý z nás si v tom něco vybere, to, co ho zajímá. Tady mám blahopřání nebo takové hezké podzimní, takže to si přečtu, nebo už jsem si ho přečetla a moc za něj děkuji. Pak tady mám buďte moc zdravá, nesmí chybět. A je to retro party od Baleji. Hangel. Takové krásné růžové flaštičce. Myslím si, že doma to využiji. Z čeho teda jako mě rozesmálo Evelyn? Tak je napsáno na tom noži, nařeže opravdu vše. Pozor, moc ostrý. Dodatek nevím, ale každý se už říznul s úsměvem. Takže na to opravdu asi budu dávat velký pozor, protože věřím, že ostrý je. A viděla jsem ho u vás vlastně u vaření, že podobný vlastně používáte i vy. Takže ten určitě v kuchyni využiji. Určitě splní ten účel, ale doufám, že se o něj nepořežu, protože s tím mám špatné zkušenosti. A moc dobře to nedopadlo, dlouho se mi to léčilo. Takže budu opatrná. No, tady to určitě vím, co to je, ale to nechám až nakonec. To nechám až nakonec na rozbalení, protože to byl ten účel toho balíčku, kdy Evelyn se se mnou spojila, aby mi tento balíček mohla poslat a vlastně začalo to tady tím, co je v tom zabalené, tak to ukáže až nakonec. Tady je andělíček na stromeček nebo nějaká dekorace na Vánoce. Je velmi hezký, jednoduchý a hezký. Mám ráda takovéhle věci, takže to je moc příjemný a určitě najde místo na mém stromečku v popředí. Dál ještě mi Evelyn poslala nahyboučké ručičky. Tak jako krému nikdy nemáme doma dost, nahyboučké ručičky určitě to bude taky využití. Jako žena to používám. Něco na zub, až nebude čas něco péct.
Tak vidím trubičky, oříškové trubičky. Oříšky já miluji, mám hrozně ráda oříšky, vůbec jako oříškové těsto, ať je to cokoliv od oříšků, ať to jsou pudinky oříškové. Takže tady to určitě to mi zpříjemní večer třeba u televize. Dál tady mám čajík. Až vám bude zima, doufám, že zahřeje. Tak určitě a nejenom, až mi bude zima, ale já miluji čaje a miluji hlavně takovéhle čaje, ať to jsou vánoční, z vánoční příchutí, pomerančů, jakéhokoliv ovoce, a nebo jen i svařák, čaj. Takže tohle to bude moje taky využití a velice ráda si ho udělám a nebudu čekat, až mi bude zima, aby mě zahřál, ale udělám si ho hned, až tady to video dotočím do konvice. Na trošku romantik. Takže tady jsem dostala krásnou svíčku na romantiku. Vonavou určitě. Krásně voní. Ježiš, ta nádherně voní. To je krásná vůně. Evelyn, děkuji. Krásná vůně. Moc hezká, příjemná vůně. Ovoce. Cítím tam hodně ty ostružiny. Ty jsou moc příjemné. Až bude škoda, abych ji vůbec zapálila, nechám ji jen otevřenou, protože si myslím, že bude vonět, i když bude jen otevřená. Děkuji. No a další věc, tady mám tablety, domečky. Ne, to je na prádlo, na zkoušku. Takže je to na prádlo, není to domečky, jsou, tak se omlouvám. To jsem se spletla, ale určitě vyzkouším na zkoušku. Myslím si, že to bude dobré, protože já, co mám zkušenosti vlastně z Německa, z výrobky, ať je to drogerie, cokoliv jiného, vždycky jsem byla s tím velice spokojená. Jinak mezi řečí Evelyn žije v Německu, sem do Čech jezdí a teď momentálně je v Čechách, kde tráví pár dnů svého podzimu. Takže ať se jí tady u nás moc líbí a má hezké počasí. Posílám trochu štěstí. Sůl do koupele, takže to taky využiji. Přesně takové ty věci, co ženy prostě, ať je to v domácnosti, v kuchyni, nebo v koupelně, v drogérie, nebo jakkoliv v bytě, určitě využije. I když to není nic dobrého na zub, tak je to dobré zase na jiné věci. A tady to je veliký opravdu sáček. Paprika sladká, mletá, maďarská. Ať se stále daří a hlavně chutná. Tak myslím, Evelyn, tohle je opravdu veliký balík. To mi vydrží opravdu velmi dlouho. Já jsem za něj moc ráda. Jste strašně hodný člověk a děkuji. Vážím si toho, to, co jste mi poslala. Do očí se mi hrnou slzy, protože když sleduji ne všechno, ale na vašem kanále, takže rozdáváte radost druhým. A přitom sama byste potřebovala hodně štěstí a radosti od jiných lidí. Takže já vás tímto prosím, shledněte její kanál a když to půjde, odebírejte. Podpořte ji v tom, co dělá a jak se chová, protože obyčejná věc dokáže člověku udělat radost, když dostane od druhého. Já Evelyn moc děkuji. A určitě budu s vámi ve spojení a určitě budu sledovat vaše videa. Já děkuji za tento balíček, vážím si toho všeho, to, co jste mi poslala. Přeji vám hodně štěstí, hodně zdraví a hodně síly do budoucna, protože ta je potřeba a nevím, co dál k tomu dodat, protože opravdu mi je ousko, hrdlo se mi zužuje, protože já osobně vím, o co jde. A není to jednoduché. Takže moc děkuji a mějte se moc hezky a mějte se především dobře. Tak ahoj. Omlouvám se a vracím se zpět v tom mém takovém citlivém rozpoložení jsem zapomněla úplně na poslední věc,
která vlastně byla podstatou toho balíčku a je podstatou toho balíčku, kterou mi Evelyn zaslala. A tahle věc, mnozí to určitě znáte a je to velice hezké, příjemné a krásné. Tak tady to jsem dostala od Evelyn. Něco úžasného, krásného. Já děkuji, tento kámen, vlastně kamínek, který byl účelem toho balíčku, dorazil do správných rukou Evelyn a já děkuji, je to nádherný, krásně namalovaný. Ani já bych to v životě nenamalovala tak krásně, jako jste to namalovala vy. Je to moc krásný a děkuji za tenhle kamínek, vážím si toho, neobyčejně si toho vážím. Děkuji, děkuji moc. A myslím si, že takové kamínky nedělají radost jen mě, ale spoustu jiným lidem, když tyto kamínky se namalují a nechají třeba jen u cesty ležet a přesouvají se. Vlastně spousta lidí se tímto zaobírá a kamínky maluje. I já jsem nad tím už přemýšlela, že bych mohla něco podobného taky namalovat, ale zatím ještě jsem se k tomu nedostala. Evelinko, moc děkuji, je to nádherné. Děkuji za tenhle kamínek, ten mě úplně zahřál u srdíčka. To je něco nádherného, děkuji. Tak se mějte všichni. Mějte se dobře a mějte se hezky. Ahoj.